Adame? Ano. Kde pak tě mám? Kde pak jsi? Kde pak jsi, Adámku? Jde. Kde pak tě mám? Tady je ten negr. Jak vykouš z toho okna, ne? Čau se, já jsem další videa, tentokrát tady máme další Forest po dlouhý době s Adamem. A Vaškem. Tady Adam dneska objevil jeho novou chuť v koukání na měsíc, protože má tričko s měsícem a s vlkama. Aha. Takže, jo, Adam, máš chuť, že miluješ cestování. Je takhle, a taky Adam změnil pleť, jo, jen tak by the way. Ty taky. Takže dneska to vidím na to, že bychom si mohli nějak zase trošičku vylepšit naší základnu. A zjistili jsme, jak už jste před chvilkou viděli, že je tady nový systém kraftění, nebo nový tutoriál na kraftění, můžeš mě nechat vysvětlovat. Jo, všechno je. Ne, že jsi mě mouknul a hned se mi všechno ztratilo, že jo, a tak ten. Ne, já sekám trávu. Jo, jasně. Máme tady naší sekačku novou. Sekačka dám. No, takže to vidím tak, že bychom si mohli udělat, já nevím, nějaký nový věci, co tady bylo, že... Počkat, co jsem to viděl? Jo, ten stůl a ty židle, kámo, ty jsou luxusní. Hlepe. A kam to chceš jako dát? Počkej, dovnitř, pojď dovnitř, hele, hop. Jak jsi se tam dostal? Pojď na pohodu. Co? No, pojď v klidu. Ty ne? To nejde. Čau. No, víc, počkej, tak to dáme sem, dáme stůl sem. Já ho ještě otočím, tak hop. Mhm, venku mít stůl a židle. Mm-hmm. No a k tomu dáme židle, počkej, ještě dáme Bčko. I při východu nebo západu slunce budeme večeřet. Takhle. Nebo snídat. Jednu židličku dáme sem, Ečko. Ne, opačně, ne, tam ne, měl se dát právě, že jakoby sem. Tak počkej, sem. Tak já to zruším, počkej, Cčkem zase. Jako, fakt jako se chceš dát jako proti sobě, vážně? No. To bude hromatický. Degeš. Já nechci nic říkat, ale takhle jestli budeme mít, tak nám spadne to jídlo jako dolů, protože to máme docela hodně naštivu. Ježišmarja, Adame! Já se chci aspoň najíst rovně. A ne, nebudeš jíst rovně prostě, ty ne. Ale já tady taky budu jíst, já to nemůžu. Takhle, ty jíst nebudeš, Adame. Ty jsi šel tak. Počkej, jako, a kam se mají vejít ty nohy? Tam se nevejdou nohy. A co já s tím mám asi dělat? To posunout to. To nejde. Co tady? O, kamarád. Čau. Ča. Jak se máš? Čau. Počkej, já ho nevidím. Hej, pojď sem. Pojď sem. Pojďka. Jde dole. Přijít. Jsi ti říkal, že je taková romantická večeře. No, to je teda romantika. Čau. On zmizel. Aha, ty se sebrou. Teď se opečeme. Už se nám peče jídlo. Huga čaka, huga. Je! Co? Ho, jo, už další. Je vidím. Že večeře se nám už dělá, teďka už jenom ten stůl a no, ty jídla. Dneska si tím pádem asi uděláme nějakou gala večeři, víš co? Dobrý. To bychom měli přichystaný. Chtěl by to ještě nějakou jednu kůži, nemáš? Nemám. To je škoda. Z čeho ji získáme? A máš ji tam, už tam je? What? Dal jsi tam. To už tam bylo. Aha. Co? Tak evidentně tady máme nějakýho ducha, co tam přidává nějaký věci. Dobře. Takže jdeme sehnat asi nějaký dřevo, bych to chtěl, nějaký ty, jak tomu se tady říká, styky. Ano. Styky. Adame, narážíš do mě. Ale ticho. Ty jsi mi drz do piva. Ty narážíš do mě. Ty jsi mi drz do piva. Ne, ty jsi mi drz do piva. Ne, ty jsi mi drz do piva. Kde jsi? Já nevím. Mám tady tři kamarády. Tak si s nima zahrají, třeba na schovku. Ale já nechci. Budeš muset. Oni jsou, kam, mám jich tady pět před barákem. Jo? Jo, a všichni jdou po mně. Vašku, a jsou svalnatý aspoň? Vašku. A jsou aspoň Vašku. Svalnatý? Já nevím. Hádžíme. Ježišmarja, kolik jich je tě? To nejsou tři, sakra! Já si ti říkal, že chtěl se pět. No tak šest už, no. Já beru lídra, počkej. Nech mě bejt. Hele, lídr dole. Moc špatný už teď. Nich. Zap to! Adame, chraň mě. Chraň mě. Co? Chraň mě, počkej, heal. Mám heal.
Já chtěl dát asi heal. Jo, díky, Adame. A co? To jsi mě zachránil, dobrý. To je můj otrok Adam, vždycky mě zachrání. To víš, tak. Ještě jeden běhá, nazdar. Dva tady jsou ještě do konce, čau. No, teď já jednu mám já. A už je dole. Já si beru tady tu holku s těma bradavkama. Vystouplejma. Tak jsi si vybral. A tady ještě ten druhej, ten s tím světlem, s tou baterkou, který nezná, co to je vůbec televize. No, to je lampička, víš co, přenosná. Dobrý. Ještě tamhle je, kamarádi, nazdar. Ježiš, tam jich je, domorci jdou s dobou, víš co. No. Mě by zajímalo, co to má, jestli to má baterka, nebo co to je, sakra. Kam všichni zmizeli? Já nevím, utekli, tak pojď. Oni utekli. Jsou nás báli. Tady je! Čau! Jo, to je tak, počkej, vás hlas zase, počkej, tak já tady... Vat, já jsem to vyhodil. Jau. Počkej, pašku, já pálím pašku, tady. Pašku, pálím pašku, těla, počkej. Pašku, já umřu. Nikdo tady není. Je, vat? Ne. Teď běhá kolem mě, sakra. Kde je? Já nevím. Proč mi přijde, že tady máme duchy? Vat? Nevím. Tak pojď. Chtěl by to jídlo. Počkej, já ji upálím. Tak. Nazar, budeme mít takový pohřebiště, víš co? Mhm. Proč si připadám jak nácek? Cože? Proč si připadám jak nácek? Ale většinou jsou odlišný, protože my vedle nich jíme. No to teda nevím, jestli jsme odlišný. Je, čau. Ale co se tady? No, je po něm. Po ní. What? Ježiš, kolik jich! A hlavně si ničíme barák. Jak jsme... Adame, proč mi ničíš barák? Protože svoh máš moc... No, čekám. Čekám na vyjádření, Adame, pojď. Dávaj. Protože je víc dřevěnej. A dobře. Víc dřevěnej? Chtěl jsem říct větší, ale tak já vím, co bys si k tomu dodal, takže proto jsem se říct dřevěnej. Aha! Dobře, jo, tak... pojď, jinak, pojď, tady já dám další stiky. Já se večku kouknu, jestli tady se teda dá udělat nějaký ten bone armor, protože jsem tady koukal, hele, crafting. A uděláme si jestli nějaký ten armor tady, hele, z... Jo! Tři klouty, ještě k tomu dáme. Takže počkat, takhle. A klout, jasně. Bone armor, super. Se hodí. Ještě si udělám asi jeden. Když tak prostě dej, Adame, pro tebe info, no. Dej, kolik jich tam dáme. Přesně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Matika s Vendelem. Šest kostí a tři klouty dej. Budeš mít bone armor. A! Kdo přišel papát můj perníček? Ni, to je, ty, to bylo moje jídlo. Sorry. Stěhuju se. Ne, já hořím. Tady je! Oběť přišla! Pojď sem! Počkej, ty jsi ta oběť? Ježišmarja, Adame, ty jsi hojící pochodeň. Voda. Proč pak si běžel sem? No pojď sem. Proč mi nejdeš, kamaráde, ke mně? Pojď sem, pojď. Romantický moře. A on vlez do vody? Ty to chceš dělat ve vodě? Ježiši. Tak. Tak se konečně dohodnem. Já si tě vezmu a jdeme. Teď jen jde. Do zádech mrtvolu. Prostě taky moje oběť. Prostě to je každodenní rutina v pátek večer, že jo? Přesně tak. Na tomhle ostrově, to je úplně normální. Adame? No? Tady máš taky kamaráda, pojď si ho vzít. Kde? Budeme mít Bukake. Ježiši. Když tak si to najdete na internetu. Ne, nedělejte to. Máš čtyři styky? Nevím. Hodil jsem to tam, nevím, hodil jsem to tam. Počkej, já tady něco... Já to? Já nemám styky, já to tam musím nejdřív hodit, wait. No tak to tam hoď. No, hodil jsem ho tam. To je taky logika. Úplně tady ve forestu prostě, co udělat s mrtvou? Já nevím, hodil do toho...
podpaliště prostě. Počkej, já mám 3 nebo už mám 4. No tak ještě 2 styky potřebujeme. Mám. Tak, pojď sem. Nejdu. Pojď Vašku. Ne, tati. Jo, tak já jsem tvůj táta. Kdo je tvůj otec? Kde jsi teďka? Je, yeah, slyším zase další skřeky. Já taky. Nějaký, pozor! A už jsou tady. Nějaký buka ke skřeky. Jako, čau! Paka za náma. Aha, už utíká. Jestli někdo chce účastnit. Dej tam ty styky. Ne dole. Ne. Ten je můj. Čau. Ne. Ten byl můj. Co ještě potřebujeme? Kam to je taky pohřebiště? Přímo před naším barákem. Na našeho koukám, že nový den. S novým dnem, další nové mrtvoly. Hele, Adame, tady si jednou nechal. Ček, ček. Tady si jednou nechal. Já už mám plno, počkej, já už jsem se vrátil, musím to dát. Co jsem tam nechal? Čus. No, jedno, tady už co se podpaluje. Jinak čau, kamaráda. Musím sednout. Ty už sedíš? Jo. To víš co, válečník musí sedět jako první. Nebo ale, náčelník. Ale, prdavky. Cože? Je čau, ahoj. Je chyká, ne? Čau. Ježi, to bude tak špatný, dělej to. Moje oběť. Ještě 2 styky, jo, já už jdu za tím kácet strom. Hele, teď mám další 2 mrtvoly, proč jsme je tam ještě nedali? Já nevím, já sbírám styky, tak chtěl jsem sbírat mrtvoly. Já sbírám tady... Tohleto, co? Stromy. Co? Nebo Adamy. Aha. Tak to úplně mění situaci. Přesně tak, já si taky myslím. Mě už se plno. A čus! Jak se máš? Co? Co zdráš? Přišel jsi za kamarádama ohřát. Ohřát? Ježišmarja, vypadáme jak nějaká... A, už sedím. Jak nějaká banda buzerantů. Mám židli. Jo? Já mám bradavky. Mám židli. Každý má něco. Každý preferuje něco. Jo, tak. Prostě jenom když přijdete prostě skácení dřeva a vidíte Adama, jak je nad velkým ohněm, nad mrtvolama prostě. A prostě, co to tady máme? Víš, ráno bývá tady zima, ta rosa, víš co, úplně jo, jasně. Studí ze spoda. Ze spoda, Adame, ano, ze spoda. Ze spoda, na nohy samozřejmě, co jiný jsi myslel. Na ty třetí nohy hlavně, viď? Cože? Na ty třetí nohy hlavně. Já to chápu. To je dobře, že to chápeš. Znám ten pocit. Šiši. Dobrý, tak já už jsem se docela vylepšil. Jo, ty jsi vylepšil, a v čem? Jak drží ty klády, ne? Nesu klády. A počkej. Proč to tam nemůžu dát? Já potřebuji jídlo, Vašku. Já to tam nemůžu k tomu přidat. Čemu? Protože už to je hotový ten stůl. Není, poslední tady je ještě. Vašku, my nemáme stůl. Ty jsi to podělal, já si ti říkám, že je špatný místo. Ale ty jsi mi nevěřil. Je to tvoje smůla. Ti dám moje smůla, co? A hotovka. Cože? Jak to, že se ti to povedlo? No, protože jsem dobrý. Ne, nejsi. Oh. Ale pojď, mohli bychom dneska dodělat ještě tady zároveň tyhle ty věci všechny, co tady máme rozplánovaný. To mohli bychom, no. Bych chtěl dělat ty styky, že jo? To jsou tady na styky, a nebo nějaký věci prostě. To je na kameny, myslím, že tohle to je rock holder. Ne, víš na co to je na klády. Jo, něco z toho je na klády, ale já právě nevím co. Nevím. Tady to vím, že je na sušení jídla. Tady to. Oh, potlesk. A dál nevím. A nech mi tam to moje jídlo, je to moje. Jo no. Co pak? To bylo moje jídlo. Musíš se svým soudruhem podělit. To víš, jo. A kosti nějaký ještě jsou? Chtěl by to zase něco víc. Kdyby si chtěl něco víc. Něco víc než... Než? Než. To jsi měl říct dřív, Adam, že si chceš něco víc.
Na to už je teď pozdě. Ale já to, já si myslím, tak nedá se nic dělat, musím s ním žít dál, promiň. Jo no, teď už si musíš užívat jenom na bradavkách. Proto si dneška spíš ty. OK, Adame, já to tady dočko, hop, rychle to tady doděláme. Tak, k čemu je tohleto, prosím tě? No. Mně přijde, že k ničemu. Počkej, zkusím si nějakou kládu a dát to tam. OK, hej, tak tady tý klády je dost, tak já se tady ještě kouknu, co tady mám nějaký skladiště. Stick holder, log holder, vypadá, jo hej, to je log holder. Říkal jsi to dobře. Já nechci nic říkat, Adame, prosím tě, kládu máš tady jednu, jo? Vážně? Jo, jedna kláda je tady. Jsem si nevšiml. Tak já nevím, jak to do ní dát, jako. No asi nějakým tlačítkem. Jakým? To nevím, ale zajíček, to je králiček. Já tady dávám furt Gčko, protože to do toho chceš hodit a nic. Ani Ečko nefunguje, nic prostě. Já to. Je to špatný, Adame, je to špatný. Jsem na tebe zvědavý, jak tam pobíhá s tím Krylosem. Co mi povede, já to nějak dám. A já jsem rád zase, že už máme jako konečně nějaký to brnění. To brnění jako vypadá docela cool. Cool. Vše, oh, co? Pačku, mám to, mám to. Super. Mě to nejde. Noob. Mně to nešlo. Je to tam, je to tam. A je to C-čkem, když tak. Aha, okay. Já jdu teda dostat tady ty stick holdery. To je tady tyhle ty dvě, dva. Jako do Včka, jako Vendaly, ne jako Adam, ale... Do Včka, ne jako Adam. Mám abecedu. Ani do písmenka. Možná. Když zabiješ nějaký zvíře, třeba Lizzyho, tak si ti ukáže nová animace, která tam předtím nebyla. A co, kdybych zabil Adama? Tak to... Protože to není... To nemá patřit do hry. Jo, to nemá patřit do hry, jo. Tak proč to přidali? Nepřidali. Přidali to teďko nově, já jsem na to koukal. Ne, o tom nic nevím. Máš smůlu. Ne? Škoda. Máš smůlu. Tak, tady doděláme poslední věc. Super, hele, tak já tam házím ty sticky. Pojď, naházej tam taky sticky. Já už ani nemám. Ježišmarja. Já se ohřívám Lizzyho. Jo, ty si ohříváš. Tak pán si ohřívá. Jo, tady by si měl něco zasadit. No, tak jsem něco zasaď. No, tak... Bych věděl jak. Oh, Vendaly, no? My můžeme kombinovat nějaký bahno se sekerkou. What? Počkej, jakože... Nebo co to je? Jo, aha, to jsou tricept, ty, jak se to jmenuje... Týká stromu. Tak to můžeme nějak zkombinovat s tím, se sekerkou, aby to bylo lepší. Cože? No. Máš nějaký ty, semínka? Ne. To blbý. Mám světlici, jestli chceš, můžu to po tobě hodit. Tak to zrovna ne. A jak tak koukám, když se ženeme sticky, kámo. No. Já si tady vezmu pár sticků. Raz, dva, dva, tři, schválně. Ne, nemám. Když hodím tři sticky, jedno lano. Nebo jak ono to je? Dva sticky, lano a... Ne, já se nejdřív podívám, hele, dám inventář nedáme Bčko. A uděláme si luk. Luk? A nebudeme mít šipy. To si uděláme potom. Dobře, jeden stick, cloth a rope. Takže. Stick, cloth a rope. Super, mám bow. Lano, a co ještě? Rope a cloth. Počkej, jak to si musím ještě mít pro stick. Nebo máme ještě? Máme. Nevím. Jo, a teďko potřebujeme, jestli... Počkej, já mám bylinky. Ale nechce mi to tam dát, jakoby, že bych to měl... Že bych to měl nějak jako zasadit. No to je jedno. Nicméně, abychom si teda udělali šípy, tak potřebuješ one stick, five feathers, combined with four twin berries. Co je twin berries? No to já taky by nevím. Ty už ale to máš? Co? Ten číp? No ty taky, ale já ho nemám. Aha. Prostě jenom animace, no, přidaná. No. A je pát hezky. A jdeme nemluv do toho. Jo, aha, já jsem se zapnul ve svíračku. Slyšíš mě, Vendaly? Adame, ne!
Vašku, já se ztratil. Ok, to bude asi všechno z toho dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo. Trošičku se omlouvám, jestli to bylo trošičku moc kratší, já teď momentálně nevím, jakou dílku toho se stříhám, ale určitě nám napište ještě nějaký rady, co byste třeba chtěli vidět v příštím díle, kam bychom se měli vydat, nebo co bychom měli udělat, nějaký příběh třeba zase, že jo, s Adamem, s Adamova. No, a no, uvidíme se asi někdy příštím nějakého asi dalšího dílu, takže doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Čus. Čau. Ale kouřit si mi u toho nemusel. Promiň, já zapomněl, že až po videu.